Míšo, kedy mi prišla karta narukova, potom si muziku vyšikovať. Pani muzikanti, zahrajte mi karta, prvého oktobra rukovať mám. Pani muzikanti, zahrajte mi karta, prvého oktobra rukovať mám. Pani muzikanti. Keď mi prišla karta narukovat. Již mnohokrát si zpívali tu píseň na svých zájmech. Jistě žádný člen tanečního souboru Jánošík nepomyslel, když odcházel na vojnu, že si tam vyšikují muziku, jaká se na dědině hned tak nenajde. Přesný den, kdy byla založena, dnes už nikdo nepamatuje. Začalo to vlastně, když si přinesl tehdy vojín Molent z domova housličky. Utvořila se kolem něho skupinka horehronských rodáků a jak už to na Slovensku bývá, kde je muzika, tam se také tančí. Netrvalo ani rok a z malé skupinky vyrostl soubor, který dovedl svým zpěvem a tancem potěšit vojáky ve všech okolních posádkách. Nejraději však Jánošíkovci jezdí do vojenských výcvikových táborů. Tam nacházejí totiž nejvděčnější obecenstvo. I když se vystupuje většinou na improvizovaném jevišti pod širým nebem, dovedou vojáci umění svých kamarádů dobře ocenit. Zde nemají možnost zajít si večer do kina nebo do divadla. Proto je každé představení netrpělivě očekáváno. Nad souborem drží ruku velmi dobrý patron. Bez jeho pomoci by nebyl cymbál, nová basa, ani krásné vyšívané kroje. Však na něj nedá také žádný člen souboru dopustit. Ostatně vždy tomu nebývá, aby měl velitel útvaru pro své vojáky tak velké pochopení. Ale Jánošíkovci mu to odplácejí. Jak na cvičišti, tak na pódiu. Súbor Jánošík vám najskôr zatancuje šórový tanec z Horehronia.
málo kdo z diváků, přihlížejících živelnému víření krojů, málo kdo si umí představit, kolik práce a námahy bylo třeba k nacvičení jednoho tance. Aby nebyl narušen vojenský výcvik, zkoušelo se jen ve volném čase a někdy i místo odpoledního spánku. Nebylo výjimkou, když se sešlo z celého kolektivu jen několik vojáků. Zatímco někteří drželi stráž, jiní byli na cvičení mimo posádku. Bylo nutné začlenit do práce i příslušníky prvého ročníku, aby se soubor po odchodu jeho zakladatelů do civilu nerozpadl. Když se připravoval nový program, dokázal vedoucí souboru četař Ďuro Kováč přesvědčit soudruhy o nutnosti zkoušky, i když měli právě za sebou pochodové cvičení. Ten koniec tancujete ani staré baby. Život kus! Janik, zahrajte tam aspoň dvaja. Dívaj sa. Primáši, desátníku Molentovi, se podařilo sestavit cymbálovou muziku, přestože je basista Vojín Stejskal z Podkrkonoší, že pochází kontrista Vojín Sláma od Olomouce, nebo že je Vojín Písařík z jižních Čech. Poctivá práce, kolektivní vojenský život a láska k lidovému umění dokázali překonat všechny těžkosti. Potvrzuje to skutečnost. Soubor Jánošík již dvakrát zvítězil na armádní soutěži tvořivosti. No, teraz si chlapci zatancujeme nakoniec vojnický tanec. Ruman, berte husle a ideme.
Chojnický tanec skončil. Skončilo i vystoupení Jánošíkovců, za které jsou odměňováni nadšeným potleskem. Právě toto nadšení diváků by nemělo nikdy pohasnout. Z něho by se měly rodit nové soubory, které by čerpaly z naší bohaté lidové tvořivosti. K dosažení úspěchu není zapotřebí o nic víc, než měl soubor Jánoší. Lásku k umění a chuť do práce.